vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek alias Mr. Invecto. Dneska je v Praze nádherně. Je 24. dubna, léta páně 2013. Já jsem právě teďka mezi Slovanským a Střeleckým ostrovem tady na Pramici. Prostě je to tady takový hodně zajímavý. Já jsem si udělal takový prostě fajnový vejlet. Jsem na lodí pro ty méně chápavé a pro ty rozumově opožděné. To je takový to plavidlo nebo takový ten přístroj, díky kterému se můžete pohybovat na vodě. Je to takový hodně zajímavý. Já jsem si půjčil pramici, abych trošku posilil ruce, prostě abych si máknul. Je to lepší jak fitko. Takže já si dám takový hodinový trénink, abych prostě byl frajer a holky na mě letěly. Lidi, tak se mějte a čus, za další video uvidíte, jak potom dovesluju. Tak zdar.